Rozmicích byla v měsíci listopadu představena zajímavá výstava, která je umístěna v budově místní firmy. Je to budova bývalého statku Rothschildů, potom rodiny, která to zprivatizovala v těch 20. letech. A my jsme to koupili někdy tedy dávno a začali jsme tedy s rekonstrukcí. Dneska je to teda součást výrobní firmy Form Design. Vyrábíme nábytek atypické interiéry. Můžu za sebe i za obecní úřad říct, že je štěstí mít dobré sousedy a my to štěstí opravdu máme, takže funguje nám vzájemná spolupráce, je to velmi dobré. V pořadí již čtvrtá výstava nese tematický název Veteráni ve formě. Máme takovou tradici, co půl roku zhruba nebo podle okolností, tady pořádáme tedy výstavy umění. Tentokrát je to teda pod názvem Veteráni ve formě. Form ve formě, víte, tak je to taková hříčka. Na výstavě můžete zhlédnout především díla tří umělců zabývajících se touto oblastí. Prezentují se tady tři autoři plus ještě někdo navíc. A ti tři autoři, to je akademický sochař Miroslav Rybička, už 85 letý velký veteranista, velký fanda a sběratel motorek. Druhý je Karel Rosenkranz, 75 letý emeritní ředitel Technického muzea Tatry, který tady vystavuje 40 velmi zdařilých obrázků těch historických modelů osobních vozů Tatra. A o tom Karlu Rosenkranzovi můžu ještě říct, že když byla ta vernisaž v sobotu, tak vyprávěl historii, jak organizoval výrobu repliky toho prvního automobilu v Rakousku-Uhersku, toho slavného prezidenta. No a potom ten nejmladší je Daniel Šenkeřík, je to magister art, který 2 roky působil v Anglii, má dneska takové malé reklamní studio a ten se zabývá teda malbou těch závodních vozů z těch 20. až 50. let minulého století a má některé signované těmi závodníky té Formule 1. Máme tady ty motorky historické a dole máme teda i Aero CityLink. Vzhledem k zaměření firmy si můžete během návštěvy prohlédnout také jejich produkty z oblasti designového nábytku. Myslím si, že jsme tedy hodně ojedinělá firma v celé republice a děláme takový nábytek chytrý, různě polohovatelný a na ten si každý může sednout, vyzkoušet a to se osvědčuje při těch vernisážích, protože ti lidé nemusí stát jako všude jinde na vernisáži, ale u nás si můžou sednout. No vidíte, tady je i postel, tak by si mohli případně, pokud by jim to nevadilo, lehnout. Navštívit tuto výstavu můžete do 31. ledna příštího roku. Máme otevřeno od 9 do 5 hodin každý den od pondělí do pátku. Ale pokud by byl někdo takový vášnivý, naruživý, zájemce se na to podívat, tak se lze s náma domluvit i jinak, telefonicky a tak. Jo? To se musí vidět, takže prostě kdo opravdu má čas, kdo může, ať se přijde podívat, stojí to za to. Z Kozmic, Markéta Jeníková.